Ahoj, já jsem Karol a pomáhám vám orientovat se ve skincare světě. A v dnešním videu tak se podíváme na to, jak předcházet předčasnému stárnutí pleti, protože asi nikdo nechce mít dobrovolně vrásky, takže zkusme si říct, jak se jim třeba i vyhnout. Ve videu se teda dozvíte, jak už název vypovídá, jednotlivý tipy na to, jak co nejvíc předejít předčasnému stárnutí. Rovnou na začátek chci říct, že na tom není vůbec nic špatného mít vrásky, je to prostě přirozený a je to úplně v pořádku, takže jako tady to není nic, že prostě jako vrásky, ježišmarja. Ne, je to úplně normální, prostě vrásky třeba kolem pusy ukazujou, že jsme se prostě smáli, že jsme hodně povídali a podobně, ale zkrátka většinou třeba, nevím, vrásky na čele nebo tak úplně mít nechceme a jsou hlavně jednoduchý kroky, jak se jim třeba trošičku vyhnout a jejich příchod trochu zpomalit. Co se týče teda toho stárnutí pleti, tak se u každého projevuje úplně jinak a hlavně úplně jindy. To znamená, že někdo může mít krásnou pleť ještě třeba ve 30, ve 40 a skoro ani jednu vrásku, ale někomu už může být i třeba 20 a najednou si uvědomí, že se mu dělají vrásky na čele a podobně. Je to opravdu hrozně individuální. Zároveň ale ta třicítka tak je takový zlom, kdy opravdu pokud jste vlastně na tu pleť do té doby kašlali, tak pak už vidíte nějaký následky, takže opravdu to je taková hranice a i z vašich dotazů a zpráv tak často vlastně vidím, že právě jste překročili třicítku a najednou už se nějaký vrásky objevují a vy vlastně nevíte moc co s tím dělat. Co se týče stárnutí pleti, tak opravdu ta prevence je naprosto zásadní. A hlavně, když budete všechny ty kroky jako dělat a dělat je správně, tak opravdu to může být ten rozhodující faktor v tom, jak budete vypadat třeba ve 30 nebo ve 40. A vůbec po vás nechci, abyste si kupovali 30 anti-aging produktů, protože jednak jsou jiný a lepší věci, které pomůžou proti předčasnému stárnutí pleti. A taky hlavně ty anti-aging produkty většinou cílí spíš jako na starší pleť. Ale právě třeba mezi těma 20 a 30 lety je přesně ten čas, kdy vy těm vrázkám můžete ještě předejít. Zkrátka vždycky se řiďte stavem vaší pleti, potřebami vaší pleti a taky tím, čeho chcete docílit. Ještě mě taky nezapomeňte sledovat na Instagramu, kam dávám spoustu dalších skincare rad a tipů a teďka se už podíváme na ty tipy, jak předcházet předčasnému stárnutí. První bod. Určitě nikoho z těch, z kterých koukáte na moje videa, pravidelně nepřekvapí, ale musím to říct a to je ochrana před UV zářením. Já už to tady nebudu nějak rozvádět, mám na to samostatný video, proč používat SPF každý den a jak ho správně používat, takže se určitě podívejte. Každopádně jenom zmíním, že až 90% předčasného stárnutí pleti je způsobeno UV zářením. A jak se před ním ochránit? Pravidelným používáním SPF, takže ho používejte každý den a pravidelně reaplikujte. A samozřejmě s tím se pojí jako žádný solárko a prostě válení, opalování na sluníčku několik hodin a podobně. Hlavně to solárko, jestli prostě do něj budete chodit, tak se tomu předčasnému stárnutí moc nevyhnete. Jdeme na bod číslo 2 a to je zařaďte exfoliační kyseliny a retinol. Exfoliační kyseliny krásně odstraní odumřelé kožní buňky a zároveň třeba projasní pleť. Retinol ten zase podporuje produkci kolagenu a elastinu v pleti a taky obnovu kožních buněk. Někdo si může myslet, že ty účinky jsou skoro stejné, ale věřte mi, že opravdu jak exfoliační kyseliny, tak retinol fungují trošku jinak a právě když je budete mít oboje v rutině, ne teda ve stejnou chvíli, tak uděláte pro vaší pleť opravdu jako něco krásného v rámci předčasného stárnutí. Jak na retinol, tak i na exfoliační kyseliny mám video, takže se na něj případně určitě podívejte. Pokud jste začátečníci, tak bych vám doporučila třeba ideální kombinaci, že jeden večer nebo během dne použijete exfoliační kyseliny, další den si potom dáte pauzu, zaměříte se na hydrataci a podporu kožní bariéry a třetí den pak aplikujete retinol. A takhle to můžete stále opakovat, dokud nevymyslíte nějaký jiný systém, ale tady to je prostě takový zaručený návod. Za třetí, nemračte se.
Časté krčení obličeje prokazatelně přispívá k tvorbě vrásek, takže bych vám doporučila mít trošku větší kontrolu nad svými obličejovými svaly. Neznamená to, abyste se nesmáli, ale spíš jako třeba zbytečně nekrčit čelo. Třeba když se soustředíte nebo prostě pracujete a podobně, tak zkusit třeba zrovna to čelo jako uvolnit a podobně, abyste prostě furt vlastně neměli takhle jako ten obličej zmáčknutý. Možná vás překvapí, jak je důležitý čtvrtý bod, a to je spěte správně. Poloha, v jaké spíte, opravdu hodně může ovlivnit tvorbu vrásek na vašem obličeji, zvlášť pokud spíte na boku a máte vlastně jako obličej takhle, protože v tu chvíli si tvář hrůzně mačkáte prostě a podobně a potom časem uvidíte, že opravdu víc vrásek bude na té straně obličeje, na které jste celý život spali. V ideálním případě bych vám doporučila spát na zádech, protože v tom případě vlastně vůbec si nic nemačkáte a podobně, takže to je proti vráskám úplně nejlepší. Jinak bych vám určitě doporučila pořídit hedvábný povlak na polštář. Vy víte, že už jsem je tady několikrát vychvalovala a vážně jsou skvělí. A nebo vám doporučím ještě jednu další vychytávku a to je opravdu jako vyloženě beauty polštář na spaní. Tyhle typy polštářů jsou totiž speciálně upravené tak, abyste si právě obličej zbytečně nemačkali a tak předcházeli tvorbě vrásek. Jsou hodně populární v Americe teďka a myslím si, že ten boom postupně přijde i k nám. Já jsem teda dostala možnost od značky Sleep and Glow jeden jejich beauty polštář na spaní vyzkoušet a když mi tady to nabídli, tak jsem samozřejmě byla hrozně zvědavá zkrátka. Chtěla jsem vědět, jak se na tom vůbec bude spát, jak to jako bude cítit na tom obličeji a taky jestli třeba uvidím nějaký rozdíl na pleti, takže vám tady dám i takovou mini recenzi a vůbec vám řeknu, jak vlastně tady ta věc funguje. Ten polštář je speciálně vyvinutý, aby předcházel tvorbě vrásek, taky různým otlačeninám po ránu, otokům tváře a taky bolesti zad a krku, protože je vyvinutý ve spolupráci s ortopedy, takže vlastně i když na něm ležíte, tak byste prostě páteř měli mít vlastně v přirozený poloze a mělo by to být opravdu jako prospěšný. Zrovna tady ten Sleep and Glow polštář, tak má teda vlastně dvě prohlubeniny tady takhle na stranách, kam potom v podstatě dáte tvář a pak ještě jednu vlastně tady takhle ve prostřed pro případ, že byste právě chtěli spát na zádech. Upřímně vám řeknu, že jsem byla hrozně zvědavá, jak to vlastně jako funguje a šla jsem do toho docela skepticky, protože jsem si říkala, když je ta prostě díra takhle na té straně, tak jako jak se mi na tom bude spát. Musím říct, že se mi na něm spí překvapivě dobře a vlastně ani tu první noc, kdy jsem na něm ležela, tak jsem neměla žádný problém a prostě lehce jsem usnula, takže to mě i docela překvapilo. A opravdu jako sice máte tu tvář vlastně v té prohlubni, ale i tak vám hlava jako nějak nepadá nebo tak. Ten polštář je prostě z paměťový pěny, jinak je jako příjemný a i když třeba v noci se jako překulím, tak to jako nevadí. A vás určitě zajímá, když už teda víte, že se mi na tom spalo dobře, tak jestli jsem teda viděla nějaký rozdíl na pleti a jestli třeba se vyplatí do toho investovat peníze. Já si myslím, že reální benefity tady toho polštáře uvidíte právě jako až po několika letech, vlastně s postupem času, kdy budete prostě sledovat, jestli ty vrásky se vám objevují víc, míň nebo ideálně vůbec, ale musím říct, že už vlastně potom teďka zhruba měsíc ho mám, tak musím říct, že se mi zlepšila pleť na levý tváři. Já teda spím hlavně na levý straně a opravdu předtím jsem měla vždycky takový jako třeba malý pupínky, anebo zkrátka víc se mi dělaly na té straně a od té doby, co mám tady ten polštář, tak najednou úplně zmizely. Mě to jako hrozně překvapilo, že prostě opravdu a to jako jsem neměla povlak na polštář nějak jako špinavý hrozně nebo něco takového to vůbec, ale prostě fakt reálně třeba po 10 dnech spaní na tom polštáři, tak najednou jsem začala pozorovat tady ten rozdíl. A taky mi teda ještě přijde, že i moje obočí na levý straně obličeje, takže je vlastně jako hustší, než bylo předtím, protože i to může být vedlejší efekt toho, že spíte jenom na jedné straně, že prostě to obočí bude třeba právě trošičku hřitší, protože zase si to různě přeležíte. A mně přijde, že právě teďka jako je lepší, než bylo předtím, takže asi i v tom je tady ten benefit. Jestli nad takovýmhle typem polštáře přemýšlíte, tak já vás můžu jenom podpořit. Já jsem s ním opravdu spokojená. Jiný jsem neskoušela, zatím teda jenom tady ten Sleep and Glow, ale jako můžu ho jenom doporučit.
Mám pro vás ještě dobrou zprávu, že případně pokud byste si ho chtěli pořídit, tak mám pro vás slevový kód Karol10, kdy dostanete $10 slevu vlastně na vaši objednávku. Všechno budete mít v popisku videa, takže se na to klidně podívejte, ať už to využijete nebo ne. Třeba zrovna takovýhle typ polštáře bude něco, co si časem budeme pořizovat všechny. To, jak spíte, je opravdu hrozně důležité, ale je ještě jedna věc, která vaši pleť ovlivňuje minimálně úplně stejně. A to je vaše životospráva. Opravdu, pokud chcete předcházet vráskám, tak se nad tím trošičku zamyslete, protože kouření je tady v tom případě prostě zabiják vaší pleti. Opravdu kouření prostě ničí kolagen a elastin ve vaší pleti. Takže pokud investujete třeba spoustu peněz do skincare, třeba různých ošetření a podobně a pak kouříte, tak to všechno prostě úplně vlastně se jako vynuluje. Takže opravdu se nad tím případně zkuste si to zkrátka zvážit. To stejný platí třeba pro konzumaci alkoholu. Tak to už je z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte dát odběr kanálu, like videu a uvidíme se příště. Ahoj!